Vítejte u dnešního videa. Čtení z ruky neboli chiromantie se používalo zejména v Asii už před několika tisíci lety. Dobré na tom je, že číst z ruky se může naučit v podstatě každý. Ať už tomu věříte či nikoliv, například z čar na vaší dlani je možné určit váš zdravotní stav, jakou máte osobnost nebo jak to s vámi bude v budoucnu. V dnešním videu se na pár tipů, jak číst z vašich rukou, podíváme. A vy se tak o sobě budete moci dozvědět něco, co možná sami ještě ani nevíte. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, tvar a velikost rukou. Čtení s rukou není jenom o čárách na vaší dlani. K tomu se dostaneme později. Nyní se podíváme na vaše ruce a prsty jako celek, jelikož i to má svůj význam. Když se podíváte takto na svoji ruku, průměrný člověk má prostředníček dlouhý zhruba tak, jako je dlouhá samotná dlaň. Od toho se tedy určuje, zda máte dlouhé či krátké prsty. Pokud je váš prostředníček delší než dlaň, vaše prsty jsou označovány za dlouhé. Takový člověk má smysl pro detail, je inteligentní, rád dotáhne věci do konce a dokáže být trpělivý. Naopak problémy mu občas může dělat plánování. Podle statistik je na světě údajně daleko více dlouhoprstých žen než mužů. Člověk s krátkými prsty bývá obvykle více energický, má přehled o situaci a na detaily příliš nedbá. Na rozdíl od dlouhoprstáků umí dobře plánovat. Co se týče celých rukou, tak si zde opět zmíníme jen velké a malé ruce. Je to víceméně podobné jako u velikosti prstů. Pokud máte velké ruce, jste analytický typ. Máte rádi věci na svém místě a přesnost je pro vás velmi důležitá. Ti, kteří mají malé ruce, pak často působí jako autorita. Dokáží dobře zvládat vedoucí pozice, ovšem občas jednají velmi impulzivně. Čtvrté místo, čáry na dlani. Naše dlaně jsou úzce spojeny s naším mozkem. A tak, jak se v průběhu života vyvíjíme, mění se i čáry na naší dlani. Odráží se na nich naše zdravotní problémy, důležité okamžiky, vztahy i události, které nás do budoucna ovlivní. Mohou nás také varovat před špatným rozhodnutím nebo nadcházejícími problémy, kterým můžeme včas předcházet. Čtení z ruky se provádí na pravé i levé dlani. Podobají-li se jejich čáry, můžeme mluvit o člověku, který umí využívat svého talentu a předpokladu k cestě za štěstím a úspěchem. Jsou-li linie čar obou rukou zcela rozdílné, skrývá se zde ještě potenciál, který není využitý a je třeba jej probudit. Nyní si určete, která ruka je vaše hlavní a která vedlejší. U většiny lidí je hlavní ta, se kterou píšeme, nebo zkrátka ta, která je dominantnější. Na hlavní ruce najdete obraz toho, co se už stalo a jak nás to ovlivnilo, kdežto vedlejší ruka nám ukazuje charakterové vlastnosti, talent a potenciál, který v sobě máme. Vedlejší ruka podává informace spíše v oblasti emocí a skrytých tužeb, zatímco tedy hlavní ruka říká, čeho bylo nebo nebylo dosaženo. I z toho důvodu tedy budeme provádět čtení z ruky na dlani ruky vedlejší. Když se tedy podíváte na dlaň vedlejší ruky, uvidíte tyto čtyři základní čáry, které jsou označovány jako čára života, hlavy, srdce a osudu. Čtení z ruky se pak provádí na základě délky, hloubky a umístění těchto čar. Třetí místo, čára života. Životní čára neukazuje na délku života, jak se mnozí mylně domnívají, ale je obrazem radosti ze života, životní síly a vitality, poukazuje také na fyzickou zdatnost a odolnost. Čára života začíná mezi palcem a ukazováčkem. Poté se táhne obloukem směrem k polovině spodního konce dlaně. Pokud tuto čáru máte dlouhou a nepřerušovanou, pak to značí, že máte radost ze života, pevné zdraví a schopnost snadno překonávat překážky. Krátká čára života naopak vypovídá o oslabení životní síly, které může být způsobeno nejen nemocemi, ale i nezájmem o druhé a celkovou nechutí do života. Pokud je vaše čára života v nějakém bodě přerušena, ukazuje to na nespokojenost s dosavadním životem a zásadní změny, kterými procházíme. Někomu čára života vede nebo vychází ze zdvojení,
To by mělo značit, že máte pevnou oporu, která vás provází a díky které máte větší jistotu a sebedůvěru. Čím více je vaše čára života rovnější, tím méně sebedůvěry máte a s ostatními lidmi máte poměrně špatné vztahy. Druhé místo – čára hlavy. Tato rýha vypovídá o našich zájmech, schopnostech, vnímavosti, inteligenci a potenciálu uplatnit se. Čára hlavy začíná podobně jako čára života mezi palcem a ukazováčkem a táhne se mírným obloukem napříč dlaní. Pokud máte tuto čáru krátkou, značí to nedostatek fantazie a vaše praktické schopnosti mohou být značně omezeny. Pokud je vaše čára hlavy dlouhá a rovná, je to znak vaší pevné vůle a odhodlanosti dosáhnout cíle i za cenu osobních obětí. Pokud je čára dlouhá a trochu zakřivená, vypovídá o vaší nezávislosti, vysoké inteligenci a realistickém vnímání. Čára hlavy může ale i protínat například čáru života. V takovém případě jste údajně uzavření před okolním světem, máte nízkou sebedůvěru a neschopnost svobodného jednání. Čára hlavy také někdy svým vzorováním připomíná řetěz. To je zejména u lidí, kterým chybí schopnost jasně a logicky uvažovat. A nakonec se u vás může objevit i zdvojená čára hlavy, která se ovšem objevuje jen v případě mimořádných schopností a talentů. První místo – čára srdce. Srdeční čára je spojena nejen se zdravotním stavem, ale také s emocemi. Začíná na kraji dlaně pod malíčkem a v ideálním případě se mírně stáčí směrem k ukazováčku. Každé přerušení čáry srdce je známkou zdravotních problémů. Ideální čára srdce je tedy nepřerušená a jasně viditelná. Táhne se od vnější strany dlaně do místa mezi ukazováčkem a prostředníčkem. Krátká čára srdce je znakem sobectví a takzvaného chození přes mrtvoly. Naopak dlouhá čára srdce je obrazem vyrovnanosti, srdečnosti, spolehlivosti a v případě nepřerušení i pevného zdraví. Pokud vaše čára srdce končí nad začátkem čáry hlavy, máte pravděpodobně období velké potřeby lásky a projevování citů. Pravým opakem je pak, když tato čára připomíná řetěz. Vypovídá to o nestálosti citů, nedůvěře v druhé a silným sklonům k nevěře. Pokud je vaše čára srdce na konci rozdvojená, pak jste citově velmi vyrovnaní a dokážete porozumět i poradit lidem v těžkých emočních situacích. A nakonec, pokud je vaše čára srdce rozdvojená na začátku, je to známkou vaší vysoké inteligence a schopnosti přesvědčit druhé na základě osobního šarmu. Začíná se nám to tady pěkně hromadit, protože dnes přišly donaty celkem 3. Ten první poslal Michal Kratochvíl v celkové hodnotě 100 korun. Druhý donate jsme obdrželi od Matěje Buchty, konkrétně částku 20 korun. A třetí donate nám poslal fanoušek Matyáš Votava, krásných 50 korun českých. Všem třem chceme ohromně poděkovat a opravdu si vážíme vaší podpory. Nicméně vážíme si i podpory našich diváků, kteří nás sledují, komentují a sdílí naše videa. Ještě jednou mnohokrát děkujeme. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.